Ahoj děti, probíráme stranu 61, je nadepsaná F6 a jsme už u třetího cvičení, které opět zadám jako samostatnou práci. Takže prosím vás, vyřešte, už jsme to několikrát dělali, no a po chvilce si porovnáme řešení. Tak, výborně, přečetli jste si nejdříve zadání, počítej a doplň matematické symboly, větší, menší, rovná se. Nemohli jste i hned doplňovat ty symboly, protože byste porovnávali tato čísla, ale vy musíte porovnávat výsledky těch příkladů. Takže na levé straně výsledek je 13, na pravé straně je výsledek 14, takže doplňujeme ano, 4 plus 9 je menší než 16 minus 2. Tak, slibované řešení. Máme to správně, že tady je napsáno, je menší. Proč je tady rovná se? Protože na levé straně je výsledek 9, na pravé také. Druhý sloupeček. Máte tady, je menší, ale proč? 15 minus 8 rovná se 7, a to je menší než 2 plus 9, což je 11. Ve druhém sloupečku, ve druhém příkladu je opět, je menší. A zase proč? Protože 11 je méně než. Ano, říkáte to správně, 13. Tak, teď to uděláme obráceně. Výsledek? Ano, výsledek? Ano, takže proto tady je, je větší výsledek uhum. Výsledek. Slyším 12, proto je tady je menší. No a tady takže výsledek příkladu vlevo 6 tady 8 a 6 je menší než 8 a tady je rovná se, protože 4 plus 4 rovná se 8, stejně jako 16 minus 8 rovná se 8. Tak, máte? Bezvadné. Další cvičení je za náma. Toto utíká, no už jdeme na čtvrté cvičení.